Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI92 se věnuje slovním úlohám vedoucí na řešení lineární rovnice s jednou neznámou. Tyto slovní úlohy řešíme tak, že si hledaný údaj označíme jako neznámou x a všechny podmínky úlohy vyjádříme pomocí této neznámé. Řešená úloha. Spolužáci Karel, Luboš, Petr, Tomáš a Emil si vydělali na brigádě celkem 1345 korun. Karel prohlásil, vydělal jsem o 135 korun více než Luboš, o 74 korun více než Petr, o 98 korun více než Tomáš, ale o 37 korun méně než Emil. Kolik korun každý z nich vydělal? Máme zjistit, kolik korun si každý ze spolužáků vydělal. Musíme si tedy z dané pětice vybrat jednoho, koho označíme neznámou X. Je zřejmé, že veškeré podmínky se vztahují ke Karlovi, a proto si ho označíme neznámou X. Dále si vypíšeme ostatní spolužáky, tedy Luboš, Petr, Tomáš a Emil. Ze zadání úlohy vyplývá, že si na brigádě vydělali společně dohromady částku 1345 korun. A to zapíšeme do zápisu jako celkem 1345 korun. Nyní se zpět vrátíme k textu a vypíšeme všechny podmínky úlohy jako výraz s neznámou x. Tedy Karel si vydělal o 135 korun více než Luboš. To znamená, že Luboš si vydělal o 135 korun méně než Karel. A protože si Karel vydělal x korun, tak Luboš si vydělal x minus 135 korun. Karel si vydělal o 74 korun více než Petr. Tedy tuto podmínku zapíšeme výrazem x minus 74. A to proto, že Petr si tedy vydělal o 74 korun méně než Karel. A protože si Karel vydělal x, tak zapíšeme výrazem x minus 74. Karel si vydělal o 98 korun více než Tomáš. Tedy Tomáš si vydělal o 98 korun méně než Karel. A tuto podmínku zapíšeme výrazem x minus 98. A nakonec Karel si vydělal o 37 korun méně než Emil. Tedy Emil si vydělal o 37 korun více než Karel. A tuto podmínku zapíšeme výrazem x plus 37 korun. Nyní máme zápis úlohy hotový a přejdeme k sestavení rovnice. Rovnici sestavíme tak, aby nastala platná rovnost. Na levé straně tedy bude součet částek všech spolužáků
které jsou vyjádřeny výrazy v zápise. Tedy x plus x minus 135 plus x minus 74 plus x minus 98 plus x plus 37. Tedy x plus x minus 135 plus x minus 74 plus x minus 98 plus x plus 37. Na pravé straně pak celková částka 1345. Získali jsme lineární rovnici o jedné neznámé, kterou vyřešíme pomocí ekvivalentních úprav. Tedy na levé straně si ponecháme neznámé x. Vidíme, že jich máme celkem 5. Můžeme je sečíst a dostaneme na levé straně 5x. Na pravou stranu si pak převedeme všechny číselné hodnoty, tedy minus 135, minus 74, minus 98 a plus 37. Tedy 5x se rovná 1345 plus 135 plus 74 plus 98 minus 37. Vidíme, že při převádění číselné hodnoty z jedné strany rovnice na druhou dochází ke změně znaménka v opačné. Na pravé straně můžeme sečíst číselné hodnoty a dostanu rovnici 5x se rovná 1615. Tu vydělíme číslem 5 a dostanu konečný výsledek x rovná se 323. Ze zápisu vidíme, že jsme spočítali částku, kterou si vydělal Karel. Postupným dosazením této vypočítané hodnoty 323 za neznámou x do zbývajících výrazů v zápise úlohy, tak dopočítáme částky, které si vydělali ostatní spolužáci. Tedy Karel si vydělal 323 korun. Po dosazení 323 za x do tohoto výrazu, tedy 323 minus 135, dostanu výsledek 188 korun. Tuto částku si tedy vydělal Luboš. Dosazením hodnoty 323 do výrazu x minus 74 za x, tedy 323 minus 74, dostanu výsledek 249 korun. Tuto částku si vydělal Petr. Hodnotu 323 rovněž dosadím za x do výrazu x minus 98, tedy 323 minus 98 se rovná 225. Tuto částku si tedy vydělal Tomáš. A nakonec hodnotu 323 dosadím za x do tohoto výrazu, 323 plus 37 a dostanu konečnou částku 360, kterou si vydělal Emil. Sečtením těchto pěti částek pak získám celkovou částku, kterou si vydělali všichni spolužáci dohromady. Jak vidíme ze zápisu, je stejná jako částka zadaná v této úloze. Tím jsme provedli zkoušku a zároveň jsme se přesvědčili o správnosti řešení. Závěrem pak napíšeme odpověď. Karel si vydělal na brigádě 323 korun,
Luboš 188 korun, Petr 249 korun, Tomáš 225 korun a Emil 360 korun. Nyní následují úlohy na procvičení. Pozorně si přečtěte zadání. Zvolte neznámou X a proveďte zápis úlohy. Poté sestavte rovnici, tu vyřešte a řešení zpět dosaďte do zápisu úlohy. Proveďte zkoušku a zapište odpověď. Úloha číslo 1. Výměra dvou sousedních parcel je 964 metrů čtverečních. Výměra druhé parcely je o 77 metrů čtverečních menší než dvojnásobek výměry první parcely. Určete výměry obou parcel. Nyní následuje řešení této úlohy. Jako neznámou x si označíme výměru první parcely, protože pomocí ní můžeme zapsat výměru druhé parcely. Tedy výměra první parcely je x metrů čtverečních. Ze zadání vyplývá, že druhá parcela je o 77 metrů čtverečních menší, než je dvojnásobek výměry první parcely. Dvojnásobek výměry vyjádříme výrazem 2x, o 77 metrů čtverečních menší, pak výrazem 2x minus 77. Výměra celkem je 964 metry čtverečních. Sestavíme rovnici. Na levé straně máme součet výměry první a druhé parcely, na pravé straně pak celkovou výměru. Vyřešením této rovnice jsme spočítali výměru první parcely. Dosazením do druhého výrazu pak dopočítáme výměru parcely druhé. A to zapíšeme do odpovědi. Výměra první parcely je tedy 347 metrů čtverečních, výměra druhé parcely je 617 metrů čtverečních. Úloha číslo 2. Žáci 8. ročníku byli na výletě a ušli celkem 42 kilometrů. První den ušli dvakrát více než třetí den a druhý den o 4 kilometry více než třetí den. Kolik kilometrů ušli každý den? Nyní následuje řešení této úlohy. Jako neznámou si označíme třetí den. Pomocí něj si můžeme vyjádřit podmínky pro první a druhý den. Tedy třetí den ušli x kilometrů. První den ušli dvakrát více než třetí den, tedy 2x kilometrů. A druhý den ušli o 4 kilometry více než třetí den, tedy x plus 4 kilometry. Celkem ušli 42 kilometrů. Sestavíme rovnici, kde na levé straně bude součet kilometrů, které ušli po všechny tři dny. Na pravé straně pak bude celkový počet kilometrů. Vyřešíme rovnici a zjistíme, že třetí den ušli 9,5 kilometrů. Dosazením této hodnoty do zbývajících výrazů pak dopočítáme počet kilometrů, které ušli první a druhý den. Závěr napíšeme do odpovědi. Tedy první den ušli 19 kilometrů, druhý den ušli 13,5 kilometrů a třetí den ušli 9,5 kilometrů.